Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude líčení, bude to takový podzimní líčení, ale ne takový to, co jsem dělala minule, takový to běžný, ale tohle je prostě další obdoba nějakého podzimního líčení a je to teda v takových oranžovo-červených barvičkách, takže je to takový fakt podzimní barvy a fakt se mi to líbí a hodně mi to zvýraznilo modrý oči, jak můžete vidět, možná můžete vidět, tak jako je to fakt hodně to komplementuje mým modrým očím. Takže pokud chcete vidět tohle líčení, můžete koukat dál. Takže dneska budu používat paletku od Zoeva Varm Shimmer Palette. A vezmu si tady tu hnědou. Tady jsme to pozici pytala všechno. Vezmu si tady tuhle tu hnědou dole. To vůbec nepadá hnědá, ale je to hnědá. Taková studenější hnědá. A tu nanesu teda do záhybu oka. Dal jsem mu tady tenhle ten štětoček od Brush Artu a tenhle stín, nebo je nádherný, takovej červeno měděnej, takže ten je úplně nádherný. A ten nanesu teda přes celý víčko. Teď se vzmu štěteček od Elfu a je to co je? Blending brush a tady tuhle tu takovou, to je měděná, ne? Bronzová, je to bronzový? Já nevím, prostě tady tuhle třpitivou a tu dám teda do záhybu oka nebo do vnějšího koutku oka, to je jedno. Si trošku namočím do té hnědý, co jsme použili na začátku a malinko to rozblendím. Já zase ťuknu do té červeno-měděný a trošku to ještě takhle přejedu. Dál si vezmu tady tuhletu úplně světlonkou, takovou růžovo-oranžovou, perletěvou. Moje popisy barev. A tu si dám teda jenom na prst a nanesu na středníčka. Víte, ono se pak opticky jako zvětší to oko. A dobrám, co teď? Vezmu si tady tenhle ten... tady tenhle ten plochý štěteček a zase ta... ta poslední, co jsme používali tady takhle do toho záhybu, tu tmavší. Jo, nevím, co to je za barvu. A tu teda nanesu na spodní víčko. Vezmu tady ten krátký smudge brush, to je jedno smudger. A zase tu světle hnědou, nebo ne. Tady takovou víc zlatavou si vezmu. A rozblendím to. Teď jsme tady tu třpitivou bílou. A tu nanesu teda pod obočí. A do vnějšího koutku oka. Tak ty linky. Vezmu si tady ty od Maybelline. A zase můj oblíbený štěteček. Vezmu tady tu krásnou řasinku od Essence. Tak jo, oči máme hotový a teďka jdeme na zbytek pleti. A já se vezmu tady ten bronzer od Maybelline.
pomáže teda štěpičkem, který byl v tom pudru od Dermacolu. Řekla jsem mu tady tu jenom tady tu světlonkou od, co to je, taky Maybelline Colorama. A tu nanesu takým malým stipy brushem od Elfu. Jsem ho čistím. Rozjasněvač. A já třeba tady děti, to je jedno, přijde všechno stejně. A rty udělám jenom takový jemnější, já si vezmu tady tu All About Cupcake krtěnku od, co to je? Essence. A často dám lesk od Astoru. Už je teda celý líčení, já se obávám, že jsem taková nějaká divně přesvícená. Zkusím trošku zatáhnout. No, trošku lepší, malinko. Nevím, takový divný. Ty barvy. A tohle teda celý, já doufám, že se vám to líbí, je to takový, myslím, že super na podzim, takže tohle je moje halloweenské líčení. Ono to jde. Protože teda jako oranžový to není, je to takový spíš do červena, jo? Takže ty barvy jsou takový fakt divný, ty možná trošku seděj, ale jako... No, tohle je teda celý, doufám, že se vám to líbí a já se s vámi těším zase u dalšího videa. A mějte se krásně a zase příště. Ahoj!